Odstartováno. Košík, paráda, tady to zatím padá. Uvidíme, co ten rozdělovač. Na to, jak klukům zrovna fouklo, jaký košťata z toho měli, tak si myslím, že z toho vytěžili maximum a je to 16.52. Rychlejší pravý terč 16.50, takže paráda, borci. Letošní osobáček jste pokořili. No a kdyby teď se podařilo Trnavě z okresu Třebíč pokořit svůj letošní osobáček, tak by to taky byla paráda. Protože ten osobáček padl jako v Jasálu, mojí rodní výsce, a má hodnotu 16-16, takže tak není o čem.